to je fakt. Nemohl byste trošku slušně. Příště půjdu raději autem, ha? Vy neuvěřitelný. Jste řidičák vyhrál nebo co? Příští zastávka na Příkopě. Příští zastávka Fieglerova. Dobrý ráno. Zdravím. Příští zastávka nemocnice. Přeji dobré ráno. Nemocnice. Příští zastávka Masarykova třída Penny Market.
s námi děláte? Jdem tři. Masarykova třída, Penny Market. Příští zastávka, Olomoucká. Příští zastávka, autobusové nádraží. Příští zastávka Palachov.
celodenní lístek, prosím. Jednu celodenní jízdenku. Děkuju. Dáte mi prosím přestupní jízdenku? Je, dobrý den. Příští zastávka Jarošov. Zastávka na znamení. Zdravíčko. Příští zastávka Domov pro seniory Kojetice. Prosila bych jednu přestupní jízdenku. Domov pro seniory v Kojetici. Thank you.
Příští zastávka u synagogy. Příští zastávka poliklinika. Příští zastávka Gorké. Thank you.
nejdivíti. Kremříte jako blázen. Co to s námi děláte? Zastávka na hlavě. Příští zastávka střední odborná škola Komenského. Střední odborná škola Komenského. Příští zastávka Kylova. Zastávka na znamení. Thank you.
Ventilová. Zastávka na znamení. Příští zastávka Komárovská. Komárovská. Příští zastávka Třebešovská. Třebešovská. Příští zastávka ve Žlýbku. Nejvíc, že to je opravdu, co to s námi děláte?